Krásný večer, tak já vás zdravím zase tady na stories, dělám si tady čajík jenom teda do malého hrnečku, koukejte takhle. A je teda meduňka a máta kombinace, plus je tam samozřejmě med, výborný, takový večer pěkně na sklidnění, na usnutí. No a ještě se dávám tohle. Jestli půjdete do Lidlu, jo, tak si kupte tady tyhle ty mandle. Jsou to v bílé čokoládě se slaným karamelem, ale... Mínkoj, super, výborný. No, a co jsem vám chtěla říct? Já jsem vám jednak poděkovat za ohlasy na video, na Rilsko. Zjistila jsem taky, taky mi píšete, že ani nestíháte koukat na videa, že koukáte zpětně. A teď je toho fakt nějak strašně moc tý práce. Já jsem si nabrala hrozně moc soutěží. Teďko ještě i od adventní kalendáře. Do konce listopadu, abyste měli. Právě chci, abyste měli spoustu krásných soutěží teďko, takže v podstatě do konce listopadu skoro každý den bude nějaká soutěž, jo, takže bude to fakt nabitý, akorát já se z toho asi posadu teda, co si mám povídat. Pardon, ale to se nedá říct jinak, no snad to všechno zvládnu udělat a snad nepřijdou zkrátka i videa, protože fakt jako mám teďko spoustu práce. Což teda si nestěžuju, je to fajn, lepší než nemít do čeho píchnout, ale doufám, že jsem teda trošku nepřecenila své síly, jo, protože fakt jsem se to nabrala hodně, jako i třeba mimo Instagram a tak. No, takže uvidíme, ale teda ty soutěže budou úplně fantastický. Zítra nebo pozejtří bude první, ale ta bude teda každoroční pecka, to vám můžu slíbit, jo, opravdu úžasná bude. No tak jo, tak si užijte večer ještě. Já jdu koukat na něco, nevím na co, včera jsme koukali na Lineu a přijde mi, že ta třetí řada je taková horší, než byly ty předchozí, je to takový nějaký, já nevím, možná to, nepřipadá mi to až tak vtipný, jako byly ty předchozí, no, ale tak to je jako čistě můj dojem. No, takže já se jdu tady sklidnit tempo tím čajem. To je taky moc dobrý z té zahrádky. Ještě tam normálně je pár lístečků, to je super, nevím, co budu dělat, až to tam zmrzne. Jo, a to jsem vám chtěla říct, Míra se byl dneska otužovat, když jsem byla na nákupu. Já jsem byla teda taky. A ne se teda otužovat, ale vlezla jsem tam jednou nohou, jo. Takže jsem fakt dobrá, bylo to ledový jako kráva, vám můžu říct. No, takže to je asi jako dnešní zážitek a jinak jsem celý den pracovala, no. Už mám i červený oko zase z toho, takže kapu kapičky a tak, no. Tak jsem koukala, že celkově teďko je to strašně moc, že jsou lidi tak nějak jako ve stresu. Zase přijde před těma Vánocema, ale já se chci užít hlavně advent a chci, abychom se to užili spolu. Zase nějaký pečení, nějaký výlety adventní a tak, no, tak se na to moc těším a doufám, že to bude všechno v pohodě, že se všechno zvládne. Přátelé, krásný sváteční den, já vás zdravím tady na stories a kromě teda přání krásného svátečního dne jsem vám chtěla říct, že právě teďko na mém feedu probíhá obrovská soutěž o neskutečné množství Douglas produktů z kolekce pro letošní Vánoce a jsou tam jak adventní kalendáře, tak paletky, různá spabalení, péče o pleť, o tělo, dekorativka, laky na nechty, je tam toho fakt mraky a jsou to nádherné. První věc, já vám to teď všechno ukážu, dám vám tady odkaz, nebo respektive odkaz, stačí na ten příspěvek kliknout, dostanete se na soutěž, mám nesmírnou radost, že opět po roce se tady zase takhle scházíme při téhle až sváteční příležitosti a jdeme se zasoutěžit o něco takhle nádherného, takže držím palce všem a hodně štěstí. Já jsem se kvůli vám takhle dokonce hodila do gala a tady za mnou už vidíte spoustu těch věcí, jdem se na to mrknout. Jdeme se podívat a koukejte se na to. Tohle všechno je tady pro vás letos, jo. Spousta kalendářů, spousta paletek, jedna, která Douglas má naprosto nádherný, úplně obrovský takovýhle kalendáře, podívejte se. Tři budou v soutěži. Plus má další tyhle ty adventní kalendáře Home Spa a Body Care. Je to těžký, já to ani jednou rukou nezvednu, je tam prostě spousta produktů, je to vypsané vždycky takhle v té knížečce. Potom mají takovýhle kalendáře, Beauty Market se to jmenuje. A ty mají takhle políčka, tady, jak vidíte, je to zavázaný mašličkou. Těchto kalendářů mají spoustu a tady je teda make-up, ale mají třeba i pro pány, tyhle ty tmavý, jo. To je pro muže, takže pokud byste chtěli udělat radost svýmu protějšku, tak můžete taky. Nebo tadyhle modrej a tento je zase se...
Skincare, mají neskutečně variant, fakt tohle to je taky krásný. Tohle je takovej kovový boxík, tam můžete třeba dát sušenky, nebo když něco upačete, tak aby to neokoralo, tak se to dá použít k tomu. A tady teda je taky nějaký spa, jestli to vidím dobře, svíčka. No prostě je to neskutečný, úplně neskutečný zase, jo. Ty Vánoce v Douglasu, to je prostě něco neuvěřitelného. Tady další takováhle krásná taštička. Tohle to je dokonce celá takováhle paletka, která je vynikající třeba pro vizážisty, jo? Takže jsou tady stíny, rtěnky, vypadá to taky úžasně tohleto, fakt nádherně. Já prostě nevím, co bych vám ukázala dřív, abych vám řekla pravdu. Tady je set skincare s kyselinou hyaluronovou, tady zase home spa, takovýhle krásný taštičky, sametový, červená takhle s linkou, s řasenkou. Tady máme další, ta je zase s řasenkou, s paletkou malou a tady je takhle set s rozjasňovačem, zde máme set s linkou a s řasenkou. Co mě se třeba strašně líbí, tak jsou tyhle ty laky na nehty. Ty vypadají teda taky nádherně, oni mají úžasný laky na nehty. Když jdeme dále, tak co je boží třeba i pro mladší, tak je tenhle set s unicornama. Koukejte se na to, no to je teda úplně boží. Pak je tady takováhle krásná paletka Full Glitter On, já ji pak ještě otevřu, ukážu vám. Právě různý pleťový masky takhle, potom je tady třeba ještě i menší paletka a ta je taky krásná, ta chaloupka tam, ta je boží, no hele, takhle vypadá. Potom tady máme luxusní adventní kalendář beauty a ten vypadá takto, to mají taky každý Vánoce a ten je teda úplně božský, zase těžký, všechno to tady vypsaný. Co tam máte? Home Spa Essentials, make-up, masky, skin focus, tady je gift set zase do koupele. Taky úžasně ta rolnička tady, hele. No prostě mají to i nádherně, nádherně zabalený všechno. Tady vidíte zase nějaký spa, tady máme další bombónek a tohle to je vlastně péče o ruce, dalo by se říct, tam jsou myslím krémy na ruce. Potom ještě další věc, kterou tady mají, tak oni mají i své svíčky. A já teda musím říct, že jsem taky už nějaký měla a voní pěkně. Voní opravdu moc pěkně. Už vás nechci unudit jako tou spoustou nádherný kosmetiky, jenom jsem vám chtěla ukázat takhle ty svíčky. Ten set je taky moc pěkný. Takhle ještě vypadá tady ta glitrová paletka. A ta je taky nádherná. Samozřejmě taky bude v soutěži, jo. Všechno prostě tadyhle, to, co vidíte, tak o to soutěžíme. Budou tři obrovský balíky, kde dostanete ty velký kalendáře, tyhle ty spa kalendáře a potom tak nějak podělím tady ty menší věci. Takže toho fakt mraky. Takže já moc doufám, že se vám to bude líbit, tahle ta soutěž, protože každý rok tahle ta soutěž má úplně největší ohlas. A já se tomu nedivím, protože opravdu si myslím, že je o co stát i letos a že vám to udělá radost, protože venku hnusně situace není úplně nejpříznivější. A tahle kosmetika je božská a myslím si, že vás to prostě musí potěšit, když budete otvírat ty okýnka. Takže běžte teďko na profil, běžte zkusit štěstí. Já hrozně moc děkuju všem, co se zúčastní. Děkuju za podporu, jsem ráda, že vám to aspoň takhle trošku můžu nějak vrátit vždycky před těma Vánocema a samozřejmě velký díky Douglasu, který věnoval všechny tyhle ty ceny právě do té soutěže. Tak jo, mějte se pěkně zatím a krásný večer.